za druhé Greta Švagr a první Magdalena Teplá. Máme i nějakého malého sourozence. To je větší, že? To ještě větší. Může přibrat na něj. Takže ještě jednou přední místo Klára Kohutová, místo druhé Greta Švagr a první Magdalena Teplá. Poprosím tě starta, aby se dostali Jiří Hergesl a Jiří Filip. Jo. Perfektní, tak co, dobrý, jedem? Tak, jdem na naší hosty. Třetí místo Lukáš Svoboda. Místo druhé Petr Hrůz. První to byl Vojtěch Jahoda. Nemám bezmětonový pálky.